Dobrý den. Eby se slíká za jízdy. Tak, paráda, hotovo. Up.
podél. Jo. Mladý holky jako Martinka si krásně vyskočí do sedu. Přesně. Byla to žádost, chápu. Ona totiž Čanky se vždycky jako rozrazí cestu, kam potřebuje. Ebi, dojdi si až na konec, tam můžeš pít. Ne, bokem ne, Ebi, na konec. Ne. Vem jí prosím fakt až vedle Inmenka. Tak, super. Lavička se nepije. Pášák, Ebi, šikovná. A Jíťa taky. Tak holky, až začnou ty koně plavat, jo, tak si jich jenom chyťte za hřívu. A můžete plavat vedle nich. A až pak půjdou z vody, tak to naskočte včas. Šikovná Ebiša. A šup nahoru.
jede sama, statečná. Jdeme nepojď levitovat.